Máš nějakou dobu si absentoval, měl jsi zdravotní problémy, dneska si nastoupil, jsi už zdravotně úplně v pořádku? No, tak jsem na to v pořádku, abych mohl hrát. V takovýchto zápasech se o zranění nemluví a to si necháme tohleto pro sebe a bohužel vedli jsme 1-0, trošku jsme zalezli tu třetí třetinu a škoda, no. Každý bod je dobrý, aspoň ten jeden, ale my potřebujeme sbírat po třech bodech, no. Tak my víme, že ten zápas Chomutově bude velký a škoda, že i na ty nájezdy to nevyšlo, že jsme mohli aspoň dva, no. Je tak, my jsme sahali vlastně po třech bodech, nakonec máme jeden, sice je to pořád o jeden víc než doteď, ale v tom konečném zúčtování ten jeden bude asi málo. Je málo, co na to můžeme říct, no. Myslím, že všichni kluci do toho dali všechno. My se musíme furt víc a víc tlačit do té branky, aby tam padaly nějaký góly. Já si myslím, že jsme trošku zalezli tu třetí třetinu. A myslím, že první dvě byly z naší strany dobrý, až... No, co? Je to škoda, no. To můžeme tady mluvit do rána. Co myslíš, že bude platit v pátek na Chomutov? Podobná hra jako v těch prvních dvou třetinách? No, musíme hrát bojovně a nezalézat, hrát útočně. Když budeme jenom čekat na to, co s námi soupeř udělá, tak to není dobrý. Góly, aby padaly, vytvořit si šance a víc než jeden. No. S jedním gólem se málo kdy vyhraje, ale se nesmí dostat žádný, ale aby tam něco napadalo a od toho se odrazíme.